Dlaczego nie wychodzisz? Tak, ja jest wodzikę. Ale ja nie spadam, gdy spinę. Dlaczego? Ja się spadam, gdy jestem. Tak, ty spadasz, ale smutno. Že nikdy nepotkám, máš ty zdy a že schytá sa vyšší vzpomínka. Jak je známe tuhle chvíli, nebe řeči peprvý, jak tenkrát nám kázali, jak je vítr příbrný. Na tváře měli kožení, hvězd bez průvodů, zahodili lampioly a našli ho spolu. Ale žaky, žaka byla, s tím jsou ty cizí vin. Tady máte ty vino. A žádosti vůstěla, a tady na to zbohy, a tam nám se zbývá. Diváky, dělali jsme kašpary, pak na zemi dva spacáky, náš hotel hrali. Za místy by jsme už znali, i to jak se neplní, a cenzory nám kázali, strávný umění. Na tváře měli kožený, mězde bez průvodu, nahodili lampiony a našli hospodu, ale taky žaka byla, a s ní smutek si zvývím, a žádosti moc těla, a pak vládu svojím, a ta nám zbývá, a ta nám zbývá. Čím zastaví, ují ve mně jako ve, a pořád všechno slibují, tady je slána dole. Ty jsi splatil všechny dluhy, i za hotel Hilary, já vyhážu ty černý stůj, kde vrátů na zemi. Ty tváře mají kožený, je zrovna z důvodu, a hodíme lampiony a najdem hospodu. A svýho žaka byla, a svým smutek cizí vin, a žádostivost těla, pak vládu svolovin, a ta nám zbývá.